Dobrý den, vítáme vás u nového dílu našeho podcastu seriálový Šťourelové. Zdraví vás Ginny a... Ginyuka! A ty jsi zase Ginny? Ano, mně se to hrozně líbí, ale já už se přejmenuju. Drume nějak nesedlo, no. Nějak to nebylo úplně ono. Se to blbě skloňuje, víš? Ano. Ale teda já bych na začátek chtěla říct našim posluchačům, že dneska se slyšíme trošku nestandardně a proto by mohl být malinko horší zvuk. Asi to bude dost hrůza. A mám doufat, že to nebude zase taková hrůza. Bohužel se dneska prostě slyšíme na dálku. Máme tady nějaký nemoce, tím pádem máme setkání online. Ano. A taky tu trochu funí pes, ale na to už jsou posluchači zvyklí. Každopádně dneska se věnujeme hitu České televize a to je Smysl pro tumor. Jedná se o seriál, který Česká televize vysílá každou neděli večer a poté je k vidění i na i vysílání, což já teda kvituju. Já jsem ztratila ovladač na televizi, takže proto se teď nedívám na televizi. Ale ne, já miluji i vysílání a musím teda jako pochválit, že tam přibyla super funkce, kterou miluji třeba na Netflixu, a to je zrychlení videa. Takže já koukám na všecko na 1,5, 1,75. Ještě teda i vysílání tam občas má nějakou chybičku. Evidentně to mojí rychlosti ještě nestačí. Občas se mi to zasekává a se mi kousek načte a já to pustím, ale tím, že to za chvilku stopnu, tak se to zase jakoby znova načítá, takže přijde ten kousek, co už jsem měla načtenej, no. Ale tak to by ještě chtělo zlepšit, ale jinak velký zlepšení pocitil, takže jsem spokojená. Ty teda koukáš v televizi? Jo, já koukám v televizi, protože občas se najde seriál, který právě sleduju v televizi, je to fakt málo kdy. Naposledy to byly Kukačky. Jo, já si myslím, že to má taky docela potenciál být to takhle úspěšný. Hodně se o tom teďka mluví, je to opravdu hit. Je to taky hezky obsazený a to zasazený do toho Hradce, takže takový to má hezký kulisy. Takže mě se to jako takhle líbí i z téhle stránky. To jsem taky ocenila, že tam nebyla Praha, že to bylo zase jiné město a ten Hradec je vyloženě pěkný, neochoupaný. Moje kamarádka Nikča by se mnou možná nesouhlasila, protože tam studuje, jo, ale... ale mně se to líbí. Oceňuju vlastně i originalitu toho námětu nebo toho scénáře. Vlastně to pochází z belgické předlohy, stejnojmenný seriál. Nebudu se pokoušet o výslovnost toho originálu, to mi odpustíte, doufám. Ale pokusím se tady vyslovit aspoň jméno toho původního scénáristy a to je Leandr Verdivo. Do češtin to ještě ty scénáře a reálie upravoval Matěj Podzimek, taky docela velké jméno za úspěšnými projekty. Mm-hmm. Ještě bychom měli teda zmínit režisérku Terezu Kopáčovou, ta si myslím, že s tím asi měla hodně práce. Dobře to pojala. Jo, já si myslím taky. Mně se teda líbí, že i když je to vážný téma, tak to obsahuje nějaký ten humor. I když třeba z mýho pohledu by tam toho humoru mohlo být víc, já mám z každý epizody debku. Ale to je asi jasný vzhledem k tématu. Jen když jako běžely nějaký upoutávky, než seriál začal, tak říkali, že to má jako obsahovat humor. Já jsem pořád asi měla jiný očekávání, ale jako ve finále je to takhle určitě dostačující. Myslím, že nějaká úplná řachanda k tomu by vlastně ani neseděla, protože prostě to téma je docela vážný samo o sobě. Ale dá se na něj pohlížet s lehkostí a to se myslím povedlo. Mně se líbí, že vlastně ukazují, že ten člověk s vážnou nemocí má prostě nějaký život, který neskončil, že jo? To opravdu jako neznamená, že se člověk léčí, prostě odizoluje se a hotovo. A tady je to jako hezky ukázaný, že on vlastně celkem normálně žije, zároveň je mu špatně z těch chemoterapií, takže to je realistický. To vychází ze zkušeností toho původního autora, který si tím prošel taky v poměrně nízkém věku, takže tam dost použil z těch svých zážitků. A tím, že on už je třeba, abych mu nekřivdila, myslím si, že kolem 40 by mu už
být mohlo, tak je to trošku vlastně už zastaralý pohled, jo? Že jsem se setkala s názorem, že vlastně dneska už to takhle úplně není, že chemoterapie jako je ti špatně, ale že ti rovnou už vlastně dávají léky, které by ti měly zabránit v tom, aby si zvracela. Mm-hmm. Ale teda mám ještě jako současně kamarádku, která si teďka prochází chemoterapiema a říkala, že po první nebylo třeba vůbec jakoby zlé, nebo necítila takovou jakoby silnou nevolnost, jako jsme tam viděli, ale v druhém případě to vlastně, co to do ní jakoby začaly prát, tak to cítila hodně. No. Mm-hmm. Že to řekli, že to je učebnicová reakce. Podle mě je tohle hrozně individuální. Každý to prožívá trochu jinak. A... Jo, to určitě. Já takhle, co jsem třeba i mluvila s lidma, který se nějakým prošli, no, co jsem se o tom četla, tak někdo třeba ani nemá nějakou výraznou reakci, někomu třeba ani nevypadají vlasy, že jo, i když ve většině případů vypadá úplně všechno z toho těla. Takže jak říkáš, prostě je to u každého jiný. No. Což vlastně trošku reflektují i ty rozhovory na konci každého dílu, kde vidíme opravdové realistické pohledy na tu nemoc od lidí, kteří si tím prošli. Mně přijde jako strašně super prvek. V podstatě v českých seriálech to vůbec nebývá. A nevím, jestli je to teda i v tom originále, z kterého my vycházíme, ale hrozně mě to potěšilo. Vždycky se na to vlastně těším. Jo, to je v tom taky souhlasím. Myslím, že to i trochu šokuje, protože vlastně všichni ty lidi jsou hodně mladí. Člověk vidí, že se to opravdu týká všech a že na věku tyhle ty nemoci vlastně to nesejde. No. A zase všichni vypadají docela šťastní, takže můžeme předpokládat, že většina z nich se uzdravila. Vypadá to tak a život nějak jde dál. Ještě bych teda, když už jsme u těch technikálí, tak bych zmínila kameru Pavla Berkoviče, která mě přijde svým způsobem originální. Hlavně třeba teď ve čtvrtém díle jsme viděli takový pohled dveřním kukátkem. To byl hodně originální záběr a stejně tak v těch prvních dílech jsem viděla takový podobný jako momenty, které mě zaujaly. I třeba barevnosti, je to takový osvěžující, protože člověk by čekal opravdu šedou, černou, zelenou. Ono je to prostě hodně rozářený, je tam všecko. A hrozně se mi líbilo v prvním díle, když vlastně Filip se dozví tu svoji diagnózu, tak v podstatě tam hodně vidíme jakoby jeho tvář. Hodně jsme se zaměřili na přímo jeho obličej, aby jsme vlastně mohli nasát to, že to vlastně střebává. A zároveň jsme viděli takový to jeho tunelový vidění, že on se prostě zaměřoval na jednu věc a zároveň nevnímal podle mě to okolí skoro vůbec. A to vlastně popisoval i ten Leandr Verdývol, že tohleto je z jeho zkušeností, že když mu to oznámili, tak jel za rodičem a bylo to 5 minut cesty a jemu to trvalo hodinu a on prostě do dneška neví, co tu hodinu dělal. Úplně, mě to je takové teče slzo. A možná bychom se mohli teď přesunout k něčemu veselějšímu, protože hlavní postava se jmenuje Filip Kalina, tak má taky nějakou rodinu, že je okolo něj plno lidí. Mě teda hodně baví Filipovi rodiče. Já souhlasím. Pro mě je ta jejich linka vlastně jakoby nejlepší. Já chápu, že se hodně točíme kolem Filipa a jeho lásky, k tomu se ještě dostaneme, ale mě nejvíc baví vztah jeho rodičů. Myslím si, že tam z toho pramení nejvíc humoru. To je z pochyby ano. Ono vlastně od prvního dílu, kdy Pavel Řezníček, jakožto Filipův otec, je zobrazený jako takový v uvozovkách blbeček, který ho zajímá jenom cyklistika a dlaždičky. Potom se přetočí a vlastně člověk vidí, že je to asi docela fajn chlap s tou ženou, upadli do nějakého stereotypu. Tak to mě jako hrozně moc baví. Hlavně on mě teda hodně baví. Mě teda taky baví, tak jako u tebe to vlastně není novinka, protože ty ho miluješ, že už v Labuti. Já ho miluju už od pohádky, jak si zasloužit princeznu, kde se nám vynýhnul z vejce. Tenkrát byl velmi mladý a velmi krásný a teď už je jenom krásný. Z velké části souhlasím. Tam jsem ho taky měla ráda. Ale myslím si, že teda tím, jak je už starší, tak je mnohem lepší herec. Bez pochyby. Jeho Mirek mě vyloženě baví. Opravdu tou obsesí nad těma dlaždičkama. I tou cyklistikou, jo. Ale tam mě teda spíš bavila jedna hláška,
kde teda zářila i jeho manželka Jarka, kterou hraje Tereza Brodská. Je to z druhého dílu, kdy vlastně ty rodiče sedí u doktora, ten doktor jim vysvětluje ty podrobnosti toho Filipova stavu. A ten tatínek, jak chce být jako pozitivní, tak řekne, Filip, ten má výdrž jako štybán. A doktor, prosím, necháte, že jo? A to Jarka, ale nic, to je cyklista. To řekne, tak už je úplně odevzdaně a absolutně bez reakce, tak jsem se fakt začala nahlas smát. Souhlasím, a teda mně se ještě líbilo na jejich rande, kdy Tereza Brodská nenávidí ty jeho dlaždičky a ta cyklistika už jí taky leze krkem a on jí zprostředkuje úžasnou italskou večeři, ale zase jsme v jeho dlaždičkárně. Korunu tomu dá to, když odhalí dlaždici, kterou po nich jmenoval. A to já teď musím zmínit, že my na to koukáme s mým mužem. On napjatě sledoval televizi, což u něj není vždycky. On si u toho čumí do mobilu, vyhledává si informace o hercích, jo. A zajímavosti kolem filmu a takhle. Takže já vůbec nevím, jestli nějaký film vlastně reálně viděl. Teď najednou sleduje tu televizi a říká, nedělej to, nedělej to, ty debile! Tak to krásně shrnulo celou tu situaci. A já jsem mu tak fandila, vymyslel super věc, dovolenou, že jo, i ta večeře byla super. Když si teda člověk odmyslí, že to je dlaždička hrně, ale zase je fajn, že tam nejsou ty další lidi, že jo, že to máte jen pro sebe. Itálie, jela by hned, no a on to nestih říct, začne zdlaždící, no. Ne tak nadšenej, až to prostě bolí. Že on je takový sladký. Ale oni vypadá, že se jenom nějaký ty věci nevysvětlili. Já si myslím, že u nich je to prostě celkový nedostatek komunikace. Jenom v tom zajetém receptu na šťastné manželství teď dělám velký uvozovky. Jo. Žena se stará o svého muže, všecko mu zařizuje, vše pere, vaří, uklízí a on vydělává peníze. Jako pardon, ale opravdu už jsme se posunuli. Jo, berem to, že jsou to starší lidi, jsou takhle naučený, ale doufám v to, že mladí lidi už si to prostě nastaví líp a spravedlivě. V dnešní době, kdy opravdu z toho páru oba dva chodí do práce, je to takový staromodní, tohle představanou. Tak a tak může to stát, že ta žena zůstane třeba doma, když to můžou dovolit, ale pokud ona byla vyloženě přes umění, to by dávalo smysl, že zůstane doma, bude malovat, ale nemůže to fungovat tak, že ona odloží absolutně všechny sny jenom proto, aby on měl teplou večeři a aby neměli doma bordel. Bych radši snesla nějakou míru bordelu. No potom jako to tam z ní vychrstlo, že jo, takže v podstatě tam trošku zničila i ten barák a zase to uklidila vždy šikovna. Nebo je tam měli dlaždičky všude, ono je to v pohodě, že jo. Takže vlastně to výhoda. Ale mě bavilo i vlastně to prozření toho Mirka, že jo. Fakt mě bavilo, jak šel prát. Jak prostě se díval do té pračky už ten pohled, zoufaj. Tak se tak jako řešil, proč je tady tolik těch pracích prostředků. Jsem mu úplně rozuměla, že bych taky balhaj. No a potom, jak si užíval to vytírání, protože on se s těmi dlaždicima úplně mazlí. Tak to je jeho taková velká láska, no. Ale jak to všechno zúročil, když potom přes kamarádama na diskotéku a vlastně všechny ženy, které tam byly přítomné, se sešly kolem něj a povídali si o tom, jak on pere a vaří, tak to bylo hodně boží. Takhle se balí ženský plak everentně. Dobrá technika, no. Já nevím, jestli by to na mě úplně zapůsobilo. Ale vím, že ty jsi měla trochu jiný názor na to, jestli by se k sobě měli vrátit. Ty jsi prostě říkala, že by od sebe ani odcházet neměli, což já si myslím, že je to důležité, aby byli od sebe. Ale myslím si, že ještě není úplně vyloučený, že se k sobě vrátili. No. Vyloučený to není a já jsem neměla úplně dobrý názor na postavu, kterou stvárňuje Tereza Brodská. V souvislosti posledního dílu se mi ten názor možná trochu vylepšil, že se mi hrozně líbilo, jak se opila a potom tam objímala mísu. Ale stejně si myslím, že by spolu měli být. Já se jenom bojím, že pokud se k sobě vrátí, tak všecko spadne do těch starých kolejí. Takže to bych si nepřála. Ale pokud opravdu najdou nějaký způsob, jak si to všecko rozdělit líp, tak spolu být můžou. Ale hodí se mi teda Jarka i tomu umělci, kterého hraje Petr Vaně. Asi jo, sice tam nějaký věkový rozdíl, že jo.
ta jejich sexuální scéna byla asi nejlepší zatím z celého seriálu, jakoby po té stránce toho erotična, a že jsme toho tam viděli hodně, protože Filip býval docela bejk a rozstavoval své sémě všude možně. Ono to tam ale nemělo být, protože to mělo být sexy, že jo? Ono to prostě jenom dokreslovalo tu postavu. Prostě tam nehrálo tu hlavní roli, takže to asi nemělo být ani dráždivý. A tady už jsme na to měli konečně nějaký čas. V podstatě ten pátý díl byl hodně sexuální v tom, že maminka si vrzla, ještě si syn konečně vrznul po nějaký době abstinence a že to bylo jiný, veď. Měl to takový velký sexuální náboj celý ten díl. Ale zároveň mi to nepřišlo nějak oprzlý. No jo, to souhlasím. My jsme probrali velkou část těch důležitých postav, ale vůbec jsme se nepobavili o Bartoškovi. V podstatě Jiří Bartoška tam hraje pana Antonína, neboli Tondu, on by nás jistě opravil. Tak on tam funguje jako takový mentor, provaděč Filipa tou nemocí, protože sám je nemocný a s tím má dost zkušeností. A zároveň je to teda dědeček postavy, která se jmenuje Hanka, tu hraje Alžběta Malá, mimochodem je to v reálu dcera Pavly Tomicové. A takže ten Jiří Bartoška tam vlastně figuruje i jako taková ta otcovská figura, protože Filip s Hankou v sobě našli zalíbení, i když jako původně to vypadalo spíš, že si dají do zubů. Tak jak to tak v těch seriálech bývá. Z velké nenávisti je velká láska. Tak mě to nějak výrazně nepřekvapil. Vlastně už od prvního dílu tam na sebe naráželi. Bylo to poměrně jasný, že je to k sobě cpe. Po nějakých peripetích a strastích jsme je konečně viděli pohromadě, tvoří hezký pár, teď už víme, že jim to konečně funguje i na všech frontách, ale ještě máme před sebou 3 díly, takže tam je otázka, co se stane dál. Já jsem si včera říkala na konci toho dílu, kdy vlastně Filipovi oznámili, že je plně vyléčený, tak jsem si říkala, do prčic, a co bude dělat ty 3 další díly. Tohle byl takový idylický konec toho dílu, takže teoreticky tam by se to mohlo uzavřít a všechno by bylo happy. A teď přijde podle mě sešup, že jo? A půjdem se nořit rypákem až v líně prostě. Jakože to bude asi dost hnusný. Myslíš? Bojím se, že jemu se to třeba vrátí, že jo? Oni se možná mezi tím i rozejdou. Bude to dost depka. Bartoška umře. No tak to je hodně pravděpodobný. Se mu i přitížilo. Tak uvidíme, no. Já bych chtěla, aby to skončilo nějak hezky. Já bych si přála, aby když už se dali dohromady, tak aby spolu zůstali, neříkám nutně na konce svých dní, ale aby prostě ten vztah nebyl jenom hej, jako mám rakovinu, tak si najdu holku, aby mě to tolik nebolelo a pak jí odkopnu. To by mě prostě přišlo hodně špatný, že by to toho Filipa vykreslilo jako opravdu chudáka. A to snad ne, mně připadá, že je fakt zamilovaný do ní. Jo, to mě taky, no. Ale znáš to jako... bude zdravý, prostě začne zase se svýma k***kama vedle, nebo nevím, no. Tak buď se stane tohle, anebo v sobě najde nějakou pokoru. To by bylo lepší. Ještě bych chtěla vidět, co se stane v jeho kariéře, že teď jsme viděli, že zachránil život, takže evidentně pořád tam je ta touha stát se doktorem. Ale já bych si třeba představovala, aby se vykašlal úplně na ten obor, který původně chtěl dělat, aby prostě začal dělat vyloženě něco s tou onkologií, aby prostě jakoby pomáhal lidem, kteří jsou na tom stejně jako je on, teď mobil. To mě taky napadlo. Navíc pan profesor, který mu tam celou dobu lez do zadku, nevypadalo to, že by ho zrovna na tu práci chtěl. Mně tam přišlo hrozně krutý od těch jeho kolegů, jak se k němu otočili strašně rychle zády. Tam jsem s ním hodně cítila, že musel mu to prostě zbořit úplně celý svět. Jo, to určitě. V podstatě opravdový kamarády měli jenom na tom americkém fotbalu, že jo, nebo co to je? Americký fotbal, nebo rugby. No, tam měl opravdový kamarády. Ze začátku mi přišli hodně takový typický, teda stereotyp, ale vyloženě jakoby ukazovali ten stereotyp toho sportovce, že jo, že prostě jdou na výkon a zbytek neřešej.
jsou takový hlučný, ale potom se ukázalo, že jako vždycky, když je Filip potřeboval, tak tam byli. I když si jenom rozbil nos, tak tam byli u nemocnici, kterali mu tam postýlku chudákovi, ale byli tam. A když byl prostě psychicky na dně, tak ho vytáhli, dělali z něj trenéra, když nemohl hrát, tak aspoň, aby byl s nima. A nakonec, nebo nakonec, no, viděli jsme to v rámci, myslím, třetího, čtvrtého dílu, že když si oholil hlavu, tak si oholili i oni. A to si myslím, že nedokáže každý, to hezký gesto. Jo, to rozhodně, no. Já bych si asi hlavu nějak neholila teda. To byl taky hezký moment v tom seriálu, kdy mu začaly padat ty vlasy, on si tam do toho hrábnul, vypadl mu chomáč, jeho to prostě úplně rozložilo a nechtěl být mezi lidma, tak myslím si, že to je hodně pravdivý. Že to každý osemele, i když je to vlastně hloupost a drobnost, tak to hodně ovlivňuje psychiku člověka. Jo, to rozhodně. Protože když ano, vlasy určitě dorostou, že jo, není to to nejdůležitější na světě, tak je to něco z tebe, co ztrácíš, protože to asi nemůže člověk srovnávat s tím, když ti vezmou třeba celý prso, třeba je to to nejmenší, ale pořád je to něco, čeho se jako vzdáváš, no, i když je to třeba na omezenou dobu. Do té doby můžeš předstírat, že je všechno v pohodě, ale vlastně většinou nezamaskuješ, jo. Ano, přesně tak. Takže musí řešit i to, jestli to tomu okolí řekne. A i na tebe lidi koukej. Jakmile někdo nemá vlasy. Ale zajímavý, že teďka jsme v tom posledním díle viděli hodně tam holohlavej. A jak na někom to vypadá přirozeně a na někom ne, že jo. že vlastně poznáš, když to je nemoc. A nebo když to má holou hlavu jako by choice, nebo jenom tak, že to nosí. Když tam byl Jan Holík? Ano. Oblíbený Herman z ulice. To mi ani nevadí, že je plešatý. On tam prostě byl a já si říkám, ale on vůbec nevypadá nemocný. On za to komentoval slovy, ale teď on má vousy. Ale tak on i Filip má obočí, že jo? Má, no, ale byl tam ještě kluk, co neměl nic na tom obličeji. Tam hráli nějaký ty karty, nebo co tam hráli. Jo, a když jsem to, že něco hráli, tak právě Filip s tím svým mentorem, kterýho stvárňuje Jiří Bartoška, hráli takovou hrozně hezkou hru s čísly. Jejíž jméno jsem zase zapomněla, ale tak na to mě zaujala, že jsem si ji hledala a chci si ji koupit. Tak to musíme vyzkoušet, no. Jen co se uzdravím. A jenom teda možná řekněme, že ty nemáš rakovinu. Ježišmarja, pane bože. Ještě toho trochu. Já jsem chytla nějaký virus, mám v zimnici a rýmu, trochu kašel a teplotku. Prostě jsem se rozhodla, že když točíme podcast o seriálu o nemoci, že chceš taky nějakou nemoc mít, no. A vybrala prostě tu lehčí formu, no. Což ti samozřejmě schvaluju. Tak, jaká pozitiva shledáváš na seriálu Smysl pro tumor? Nejvíc mě baví linka těch manželů, těch rodičů. Jak jsem zmiňovala, tak se mi líbí některé věci jako styl kamery, anebo třeba, co jsem nezmínila, tak je hudba, protože hned v prvním díle byla moje oblíbená písnička Young Folks, kde se tak píská, bylo taky jako rozverný a i několikrát se stalo, že tam byla super písnička, která dobře dokreslovala tu situaci. Ale na druhou stranu rovnou navážu teda i negativem, že mně se nelíbí znělka. Já ji vlastně beru, že se k tomu seriálu hodí, ale je to jediný, co mi opravdu jakoby nesedí. Ta hudba je taková hrozně umělá, taková sterilní, opravdu nemocniční. A i ten vizuál k tomu, jako ono tam je, já nevím, víno, tělo, voda, že jo, on tam jakoby probublává. Ale na mě to působí hrozně nějakým devadesátkovým pocitem. Jako bych už to někdy viděla. A strašně mě to vyjazuje z konceptu, jo, že celý seriál dobrý, ale ta znělku, to kdybych tam neviděla, tak jsem šťastnější. Že jediný, co jsi říkala, že ti to způsobuje depku, tak mě by způsobila depku jedině ta zelka.
Když víš o té znělce, tak já jsem se vůbec musela zamyslet, jak ta znělka zní, vůbec si to nevybavuju. A pak až si, jak si říkáš, že vlastně mi to voda, to, jak tam probublává, tak až pak mi to došlo, vlastně, jaká je ta znělka. Takže ta znělka asi není povedená, když buď se ti nelíbí, nebo já si ji nepamatuju. Takže tady bych asi souhlasil. Tím pádem se ti zeptám, jak to vidíš ty, co tobě přijde pozitivního na seriálu a co negativního. Mně připadá pozitivní nebo úplně nejlepší ze všeho ta linka těch rodičů. Takový jako vtipný, že tam je týpek s rakovinou, ale já se těším na to, jak to dopadne prostě mezi těma rodičema. No, to stejně. To je dobře. Takže to je možná i trochu negativum. Těším se třeba i na to, jak bude směřovat dál ten Filip. A jsem hrozně ráda, že tam je Jiří Bartoška, ale přijde mi teďka i vzhledem jakoby k té kampani Fuck Cancer, že tam hraje dobrý, no, ale že potom ještě běží ten spot. Když to skončí, tak tam běží promo na to Fuck Cancer. Jsou tam všichni ty hlavní protagonisti a na konci přijde jako Bartoška a taky řekne Fuck Cancer, jo. A tak. Tak mi teď přijde takový zvláštní, jak on sám teď, jo, bojuje s rakovinou. Že se to takhle sešlo. Teď to je takový podrsný, teda. Mně přijde na tomhle nejhorší, když na to navážu, že v podstatě to, že pan Bartoška má znovu rakovinu, bylo použitý v podstatě jako reklama pro ten seriál. Protože všechno prvotní promo bylo směřovaný, hej, hraje tam Bartoška, který měl opravdu rakovinu, hraje tam člověka, co má rakovinu, a hej, on zrovna má znovu rakovinu, to je teda síla, co? Tak podle mě jako by se to dalo poutat prostě i přes něco jiného a tohle mi přijde neetické. Já z toho taky nemám úplně jak dobrý pocit, no, vím, že teď je nemocnej a zároveň tam prostě vystupuje v tom reklamním spotu. Já mám takový vnitřní boj a jak říkáš, už to je asi neetické. Jak on se asi teď třeba může cítit, víš? No a když... Asi to nebude jeho oblíbený seriál, na který by rád vzpomínal. Já vůbec jako nevím, proč je tam vůbec dějová linka té ségry. Včera to trošku dalo. My jsme se o ní teď ani nebavili, takže asi pro nás taky není důležitá. Když no, to tak já jako... totiž nemám ráda, takže jsem o ní nechtěla zmínat. Jako herečka Natálie Řehořová dobrý, ale ta postava mě prostě od začátku strašně vyjírá, no. Jo, mně přijde protivná hrozně. Ano. Akorát jediný, co mi včera přišlo, je dobrý, jak oba blejou, že jo, protože ona je těhotná a ona je po chemoterapii, jak se jim to tam jako zacyklilo, ale to je jediný, no. Tak a navíc mi přijde oproti němu hodně starší. No to mě taky, mě nepřijdou dobře vybraný k sobě jako rodina, jak Tereza Brodská má ty tmavý vlasy, řezníček taky, jo, býval tmavý typ, takže s Filipem to tak nějak ladí. Mimochodem, když se já dívám, že přímý záběr na Filipa, tak já jsem přemýšlela nad tím, že vypadá trochu jako mladý Trojan. Já jsem už chtěla přemýšlet, jestli nemám Trojanovým říct, že ztratili jedno dítě. A pak jsem si řekla, ne, protože když se podíváš na to tmavý obočí a na ten jakoby ostrý nos, tak je to Petr Štěpánek za mladá, to je Jiřík. No, vidíš to, o tom něco bude. A Petr Štěpánek nemá děti, takže tady jedno ztratil taky. No. Ale chtěla jsem říct, že prostě všichni jsou tam tmavý typy. Ona je taková spíš světlá, že ona má ty vlasy takový světle hnědý. A nevím, taky nemám ráda, ale zase chápu, proč tam je. Byla takový ten hlas, co to bráchu tahá zpátky do normálního života. A je to stereotypní zobrazení dnešních matek, takových těch uhnaných, co prostě mají strašně starostí a nestíhají, což samozřejmě ano, takový matky jsou, ale proč zas musí mít toho pitomního manžela, proč nemůže být nějakýho schopnějšího, jo? On je tam taky jenom taková komická vsuvka. Bylo hezký, když teda mají další dítě, ona se na něj podívala s těma dětma a bylo vidět, že prostě tu rodinu miluje, tak to je moc hezký, ale většinu času to vidět není. Jo, souhlas. Nic moc. A vlastně, že vlastně ona tam asi funguje i jako takovej ten zbližovač těch rodičů, že se snaží vlastně být nestranná v tom jejich sporu, akorát teda jako hodně pomáhala tomu tátovi, že jo, protože to prostě potřeboval, ale prostě dělá si to sama, že jo? Je to zase taková ta typická ženská,
která ty chlapy obskakuje, jak toho manžela, tak toho tátu. A pak se prostě diví, že se o sebe neumějí postarat sami. Jo, tak to je možná takový ten náznak toho, jak se ta historie opakuje a jak žiješ v těch dědičných cyklech. A ještě mi přijde, že ty rodiče se zase o něj tak moc nezajímají na to, že je vážně nemocný. Tak nemůžou žít jenom jim, že jo? Ale jo, ne, ne, mně se líbilo, jak právě ten táta, že jo, byl za ním v té nemocnici, viděl, že je na tom fakt blbě a toho teda nakoplo, že by se o sebe měl začít starat sám, že prostě měl malý dítě. To mě jako hodně se líbilo, takový ten moment, že na něj kouknul a řekl si, sakra, tohle je moje dítě a tady trpí, že jo. Já s tím souhlasím. Tak jo, takže vlastně jsme se shodli na tom, že ten seriál má pozitiva i negativa a že nás nejvíc baví ta linka těch rodičů. Tak v tom případě mě napadá, že bychom se mohli zeptat i našich posluchačů, jak to vnímají oni, jestli teda je taky baví nejvíc tahle linka nebo jiná, komu nejvíc fanděj, jestli jsou teda tým Jarka, což jsem spíš třeba já, anebo tým Mirek, což jsi spíš ty, protože prostě ty chceš, aby byli spolu a já bych jí přála tu svobodu. Já bych jí přála tu svobodu s ním. Protože vám bude super, jenom se to musí říct. Ano, a proto si ty skada a já ne. Já jsem nikdy nebyla tak svobodná, jako když jsem se vdala. No, tak to je hezký. V podstatě otázky jsme položili, tak bych chtěl poprosit posluchače, aby nám tedy napsali do komentářů, jak to vidí. Možná, že vám to dá i do storíček, abyste měli možnost se zapojit víc. A my to potom všechno můžeme zmínit v dalším díle podcastu o tomhle seriálu, který určitě plánujeme. Takže pokud chcete, aby váš hlas byl slyšet, tak není nic jednoduššího, než nám napsat. Přesně tak. Pište, dávejte nám svoje lajky a sdílejte nás. A dejte odběr, aby vám nic neuteklo. Tak jo. Mějte se pěkně. Adios, amigos. Buďte zdraví. Ahoj.